Jsme tu s pozvánkou na Investiční fórum, což je konferenční seriál o investování a ekonomických otázkách z pohledu investorů. Přináší jako hosty programu hedžového manažera z Londýnské City, také akciového analytika Rakouské bank Gutmann. Tématem letního speciálu bude vývoj ekonomiky do konce roku se zaměřením právě na region střední Evropy. Hosté fóra se také zaměří na dopady ekonomického vývoje, na strategii investorů a spoustu dalších otázek. Akce je organizována společností Investiční web a Studio Z je mediálním partnerem. A proto tady vítáme mého hosta, kolegu Romana Chlupatého, organizátora Investičního fóra. Romane, dobrý den. Dobrý den. Prozraďte, kdo jsou tedy hosté Investičního fóra tentokrát a o čem se bude konkrétně mluvit? Tentokrát stavíme na dvou hvězdách ze zahraničí. Z Londýna přijede Nick Beecroft, což je člověk, který 30 let dělal pro ty největší globální banky namátkou Citibank, Standard Chartered nebo Deutsche Bank. V tuto chvíli dělá portfolio manažera v hedžovém fondu Seaview. Zabývá se zejména měnami a vším, co je spojené s centrálními bankami, což je určitě v tuto chvíli to hlavní téma pro každého, kdo se zajímá ekonomikou nebo kdo investuje a zajímá ho, jak se trhy hýbají. Tou druhou hvězdou je bývalý akciový analytik, současný zástupce šéfa investičního oddělení v prestižní rakouské privátní bance. Bank Gutmann, Nikolaus Görg je expertem na akcie, zajímá se zejména o region střední a východní Evropy, mimo jiné i o Pražskou burzu, a ten se tedy bude hlavně zabývat tím, co čeká náš region. Nik se zaměří zejména na ten globální pohled, to znamená na to, kde se bude co zajímavé hodit na té globální úrovni Spojené státy, Eurozóna. Čína a tak dále a co to znamená pro region střední a východní Evropy. O osobnosti Nikolase Gerga z privátní rakouské bank Gutmann. Pojďme se ještě zastavit, pojďte nám ho přiblížit a představit podrobněji. To je zajímavá osobnost. Určitě. Nikolaus je člověk, který vystudoval Vídeňskou vysokou školu ekonomickou, pak několik let pracoval jako akciový analytik pro přední rakouské bankovní skupiny. Tam se dostal k analyzování akciových trhů ve střední a východní Evropě, včetně tedy pražské burzy. Následně byl nalákán, abych tak řekl, bank Gutmann, kde prošel několika pozicemi portfolio manažer, poradce VIP klientů, tedy těch velmi movitých klientů a teď zakotvil a několik let už tedy pomáhá vytvářet investiční strategie pro bank Gutmann, tedy pro bohaté klienty nejen ze střední a východní mm -hmm. Evropy. Pojďme tedy shrnout, o čem vaši hosté na konferenci budou hovořit. Jakáže to budou témata, abychom mohli po případě také informovat naše posluchače, pokud by měli zájem, protože investiční fórum je otevřený, jak za chvíli zmíníme, Romané? Určitě. Jak už jsem řekl, Nick Beekrov se ve svém příspěvku bude soustředit na tu globální úroveň, to znamená pojmenuje ty takzvaná žhavá místa, kde se něco v tuto chvíli děje a bude to do značné míry hýbat celou globální ekonomikou, včetně ekonomik střední a východní Evropy. Bude tam tedy zmíněna americká centrální banka nebo obecněji americká ekonomika, situace eurozóny a takzvané emerging markets neboli rozvíjející se trhy, ty velké Čína, Brazílie, Indie a další, které nějakou dobu vypadalo, že by mohly táhnout celý svět, ale v tuto chvíli přeci jen na tom nejsou tak dobře. A zároveň nabídne jistá investiční doporučení, které budou, která budou vycházet právě z jeho výhledu nebo pohledu na současnou situaci a další vývoj. Nikolaus se soustředí na střední a východní Evropu, zmíní zcela určitě Česko, polskou ekonomiku, jeho oblíbeným trhem je Rusko, takže určitě bude mluvit o Rusku, ruských akcích a opět o tom, kam investovat a co v tuto chvíli, alespoň na chvíli zapomenout. Zdá se, že tento rozhovor a tato pozvánka zaujala naše posluchače Studia Z, protože teď hned přišel e-mail, kdy a kde se investiční fórum odehrává, zdali opravdu může přijít každý. Kdo má o toto zájem? Zatím jsou ještě volná místa, po registraci může přijít každý a zdarma, In registrovat se může každý na buď webové adrese investičníforum.info, případně investičníweb.cz, kde najde více informací i několik rozhovorů s oběma pány. Akce se koná v pondělí o 4 do půl sedmé v hotelu DAP, DAP. je to blízko Davidské, stanice metra Davidská. Sledujte také náš portál www.zcz, kde vám ještě podrobnosti nabídneme. Stejně tak jako své dotazy můžete směřovat i náš e-mail info.zavináč.cz S pozvánkou na investiční fórum, jehož Studio Z je mediálním partnerem a je organizo... tato akce je organizována společností Investiční web. To byl organizátor investičního fóra Roman Chlubat. Já děkuji za pozvánku. Naslyšenou. Pěkný den.